jedeme, jo. To je nová kolik nějaká, Je to předělání. jo. Předělání. Něco je tu novýho, něco je tu starýho a je to rozšířený na větší. No, pro mě jsme neprve, máme 2,80 právě, takže jsme čekali až to. Jo. A schválně ještě zastavím tadyhle. Tady máme taky tu váhu, ale já nevím. 1,5 by to mělo mít podle papíru. Ono nám to bylo. No. Tady teď je 1620, jo, ale já za to neručím, jo. Jo, to by mohlo být, protože tam nějakých 100 kg máme. Tak to je dobrý teda. To by mohlo být plus minus, ale taky nevím, jako, je to v papírech, že jo? Ono to skáče, teď je tam 1590, no, tak, ale tak aspoň přibližně to nějaká. No, to by mohlo tak sedět jako zhruba. Tak jedeme dál. Ty strašné pohledy. Ne, já se bavím. Jo, to uvidíš, až pojedeme dolů. Se otočíme. Se otočíme, no. Takže vy máte 2,80. 2,80. Mám taky paneláku šedinkovi. Nepopojíždíte ale dozadu? To mě drží za zimní školu.